Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte příklady a řekněte nebo napište, co jste jednotlivými výpočty zjistili. Tak, úloha A. Vstupenka stála 70 korun, Kamil měl 420 korun, vypočítejte 420 děleno 70. Tak, máme nejdříve vypočítat 420. Děleno 70, tady 0, tady 0, můžu to zkrátit o tu 0. Mám tady 42 děleno 7, rovná se 6, ale co to znamená? 420, to je to, co měl kamil, jsme vydělili cenou za vstupenku. A já už vím, co to je těch šest. To je počet vstupenek, které si může Kamil za 420 korun koupit, pokud ty stupenky jsou po 70 korunách. Takže kolik vstupenek mohl Kamil koupit. Výborně. Tak se ještě podíváme na Bčko. A tady máme. Na jednu dávku cukroví potřebujeme 30 dekagramů cukru. Máme 1 kg cukru. Vypočítejte 100 děleno 30. Mhm, 100 děleno 30, ale to krátit nemůžu, protože to nevýjde úplně. Tohle tady vidím zbytek, takže to je, jako kdybych počítal. Aha, 100 děleno 30, takže to je 30, 60, 90. 3 a ještě mi 10, 10 zbyde. No jo, jenže co jsem, co jsem to vypočítal? Tady v zadání vlastně žádná stovka není. Aha, pozor, tady jsou kilogramy, tady jsou dekagramy. A já vím, že 1 kilogram rovná se 100 dekagramů, používám tu mezinárodní značku, my používáme v Čechách DKG, ale ve světě se používá DAK. A teďka už mi to jas, dává jasný. A tady je těch 100 děleno 30. 30 je množství cukru na jednu dávku cukroví, takže kolik dávek cukroví mohu upéci z jednoho kilogramu? No a můžu upéci 3 dávky cukroví a ještě mi 10 dekagramů zůstane. Mhm, ano, je to tady, mohl upéct si 3 a ještě ještě zbyde. Fajn. Tak, to bylo Ačko-Bčko, no a zkuste Cčko, na chvíličku si přerušte video a za chvíli vám ukážu řešení. Tak to bylo jednoduché, tak se na to podíváme. Výpočtem jsme zjistili, kol, kolik korun měla Stáňa a Ivo dohromady. Takže Stáňa 200, Ivo o 120 korun více než ta Stáňa, takže tohle je, tohle je ten Ivo a je to daný dohromady. Paráda. Takže jsme si zase trošku procvičili své znalosti ve slovních úlohách.